V dnešním videu si ukážeme, jak používat aplikaci Helen Durham Read. Helen Durham Read doporučujeme dětem vlastně od jakýhokoliv věku. Můžou to být předškoláci, můžou to být klidně školkové děti. Je to jedno, že jsou nepíšící a neumí číst, protože tahle aplikace je to naučí, pomůže jim rozvíjet svoje čtecí a psací schopnosti. Takže pokud navštěvujete náš kurz třeba Fun with Floop, děti už klidně můžou se učit číst v naší aplikaci. Aplikaci lze stáhnout v Apple Store anebo v Google Play. Důležité podotknout, že aplikace není součástí našich kurzů, je nutný si plnou verzi připlatit, pohybuje se ta částka okolo 200 korun, ale můžete si stáhnout zkušební verzi, která je neplacená. Vy vlastně uvidíte tady level 1, budete mít 4 knížky zdarma, které si děti můžou vyzkoušet a pokud zjistíte, že děti baví, že vám vyhovujou, tak si můžete přikoupit další, můžete si vždycky přikoupit další level. Pokud vaše dítě navštěvuje kurzy Jump with Joey a výš, tak silně doporučujeme tuto aplikaci používat. To znamená Jump with Joey, More Jump with Joey, Polly, Alphaboat. U Alphaboat se děti cíleně učí číst, aby to aktivně zvládali, tudíž tam opravdu velmi doporučujeme tuto aplikaci stáhnout. Pokud děti staršího věku, to znamená 3. třída a výše, mají například problémy se čtením nebo tento jazyk slyší a vidí poprvé, tak opět tuto aplikaci velmi doporučujeme. Pojďme si ukázat, jak tato aplikace funguje. Vidíme zde level 1, rozklikneme si první knížku. Ta první knížka je nejjednodušší, ta náročnost těmi levely a počtu knížek stoupá, takže tato bude nejjednodušší. A cat. A cat. Zde vlastně děti opakují, můžou si klidně znovu kliknout na slova. A cat. A cat. Zároveň můžou také použít funkci spelling. C A T cat. C-A-T cat. A můžou si zároveň i kliknout na obrázek, kde často zvířátka dělají zvuky nebo nějaké pohyby. A fat cat. A fat cat. A Fat cat. cat. Když děti třeba přeslechnou poslední slovíčko, tak buď to jednoduše kliknou na tlačítko uprostřed, který jim zopakuje celou větu, A fat cat. a nebo si třeba jenom kliknou na to slovíčko, který zrovna neslyšeli. Fat. Fat. A fat cat. All right. All right. A happy rat. Představit další inovaci, kterou tahle aplikace má, a tou inovací je mikrofon. Down by the river. Vidíme zde uprostřed takový diktafon, takový mikrofonek, který má funkci nahrávání, kdy se děti můžou nahrát a můžou celou knížku v podstatě převyprávět sami, pustit třeba sourozenci nebo mamince potom, když se tu knížku naučí. Pojďme si to ukázat. Down by the river. Down by the river. A takhle nahrát celou knížku. Jednu knížku děti dělají v podstatě do té doby, dokud to neumí dokonale přečíst. To znamená, že když už bez problémů zvládnou přečíst první knížku, můžou se vrhnout na knížku číslo 2.